Spartianský kapitán Michal Řepík teď smutný, neboť ten poslední krok se nepovedl. V čem byl Třinec v té finálové sérii podle vás lepší? No tak bohužel jsme si nechali dát dva hloupý góly za začátku a oni mají natolik zkušený tým, že už čekali jenom na naše chyby, bránili dobře střední pásmo. My jsme se trápili, nemohli jsme se tam pořádně dostat. Nemohli jsme se dostat do toho předbrankového prostoru tak, jak bychom chtěli a bylo to těžké. Pak jsme teda dali jsme jeden gól. Chtěli jsme možná si vytvořit ještě větší tlak, to se nám taky nepovedlo. Byla tam ještě jedna, dvě střely ke konci a to bylo všechno. Vy víte, jak je to, je tady vyhrát titul v O2 Areně. Dnes stojíte na straně poražených. Dá se teďka říct pár sekund po skončení zápasu. Co ještě tomu týmu chybělo, aby dosáhl na ten nejvyšší stupínek? Já nevím, těžko říct. Možná, že prostě je vidět, jak ty kluci z toho Třince už to mají zajetý, hráli čtvrtý, myslím, finále za sebou nebo kolikátý a třikrát to vyhráli. Mají zkušený tým, který vědí, jak to hrát. My máme spoustu kluků, kteří v této situaci byli poprvé a já doufám, že ta kostra tady toho týmu zůstane, určitě nějaký hráči odejdou, doufám, že přijdou další hráči a že tohle to můžeme využít v příštím roce a že doufám, že budeme se snažit dostat do toho finále a být na té vítězní straně.